přímoty budou stejné jako v noci na dnešní den. Milí přátelé, bratři a sestry, naše přímoty za všem, co je opravdu důležité pro každého z nás, vložíme do zpěvu hymnu ke svatého roku milosrdenství. Thank you.
V samotném závěru přímo opět zazněl po třikrát z zvonu, jako pokorná připomínka Petrova prvního zavření Krista. Krista, který přesto dal Petrovi klíče od nebeského království a ustanovil její skálou, na které stojí církev svatá. Kéž toto všechno máme na paměti až do konce našich dnů.